Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho siderického kompasu. Míchám si tady kartičky, ladím se na vás, na planety, na váš záměr. Mám tady jako pomocníky pijavičky, které se teď stáhly někam nahoru, možná. Aha. Možná vám je posunu kousek blíž, abyste na ně pěkně viděli. A oni tady budou pročišťovat nějaký váš záměr. Tak jenom, aby se mi neodkutáleli. Tak. Budu pročišťovat váš záměr. Víte, co mi teď přišlo? Že jsem to málo zamíchal. Tak. Pořádně. Pořádně. Probíky. Probíky. To už se mi jako dlouho nestalo, že bych takhle jako měl pocit, že jsem to málo zamíchal. Tak jdeme na to. Ale video, to jsou mi věci. To jsou mi věci. No podívejte se na tu první řádku. Jako jestli pod tímhle s tím někdo nenajde partnera, tak už nevím co. Tak už teda nevím jako co. Prostě tadyhle je jako záměr najít si partnera a mně přijde, že ten záměr je tak silný, že se prostě musí jako odehrát, musí se stát, že není možný, aby se to nestalo. Samozřejmě je to obecný výklad, ale podívejte se, pod tím vztahem nám tady stojí kolo štěstí a je tady pozor, karta soudu, která nás vede k uvědomění si karmy. Vy jste něco karmicky zpracovali a ten vztah je karmickou odměnou, takže se mrkneme do grožňanského mystéria. Co jste si to zpracovali, tak důležitýho, že vám to přinese partnera. Nebo partnerku, pokud jste divák. A vy už jste nějak zatraceně blízko sebe, jenom se nevidíte. Milosrdenství. Tak se na to mrkneme do skript. Samota nic nevyřeší, ale je možnou cestou ke klidu, je karma z rodiny. Vy jste se potřebovali naučit být sami.
Tak. Poslouchejte tenhle ten archetypální vhled do minulého života. Jo? To, co se někde stalo v lásce, v minulosti, ať už vzdálené, v minulosti tohoto života, někde tam možná pocítíte rezonanci. A naletěl si. Byť si měl neochvělinou víru, dobrodružného ducha a odvahu porazit neporazitelné, nevyplatilo se ti následovat informaci, která ti byla předána na dálku. Jestli došlo k tomu, že zprávu někdo vyměnil po cestě, nebo zda mlžil ten, kdo zprávu vysílal, nezjistíme. Ukazuje se ale na to, že daná záležitost zpřetrhala tvoje vazby na druhé. Rozchod partnerů, rozchod přátel, rozchod obchodních partnerů, rozchody na různých rovinách, provázaně najednou. A za tím vším jednal živá zpráva. Mně chodí, že vlastně jste býci byli v minulosti někdy obelhaní, jako významně obelhaní, a někde tam, a je to karmické, někde tam vzniklo takové zacuchtání karmických uzlů, které vám bránilo do svého života někoho přivítat. Nebo ho v tom životě udržet. A teď je tady ještě zisk pochopení. Je třeba důvěřovat vnitřnímu hlasu, který říká, co máš dělat. Nelze se řídit radami zvnějšku. Že musíte mít nutně pivku už na všechny ty rady, které vám kdy kdo dal ohledně partnerství. A proč nejdeš mezi lidi? A proč nejdeš do kavárny? A proč se prostě neseznámíš s někým přes seznamku? A proč tomu neřekneš, že ho máš ráda? A na toho máte úplný, jako plný zuby. Toho už nechcete vůbec poslouchat. A nejsi už náhodou stará na vztah? Vymyslete si jednu... ještě nějakou variantu z tu svojí, jo. Mně přijde, že něco takového to prostě bude. Už vás to prostě nebaví poslouchat to. Nelze se spoléhat na informace od druhých lidí. Nejdřív sám musíš udělat poradu sám se sebou a teprve pak naslouchat druhým. Tak se můžeš přiblížit ke svému cíli. Ostatně některých cílů můžeš dosáhnout sám. A jako doporučení tady je, není čas na to rozebírat dokola, co se stalo. Není čas a vlastně není ani důvod. Udělal si někde chybu. Teď to zameť pod koberec. Máš jiné věci důležitější na práci, než hledat viníka. To rozhodně počká. A to, že to je milosrdenství, tak to je vlastně jakoby požehnání té karmy. Byť se o žádném milosrdenství v tom příběhu nehovoří. Takže skutečně tady to je milosrdenství karmické sítě, karmických zákonů. Takže vy se dostáváte do rezonančního víru, které vytváří to kolo štěstí. A je vidět, že jste tady už rozmrzelí. Jo, je vidět, že vás to už nebaví, jak se druhýmu zalíbit, pořád dělat, abych byl hezčí, pořád se načínčávat, česat. A chodíme, že to vás už unavuje a že vlastně to není ani potřeba. Jo, že takový, jaký jste, v tuhle tu chvíli, tak jak tam teď sedíte na druhé straně, tak si zasloužíte tu lásku a ta karma to ví, že vám ji vlastně sešle. Než se tak stane, ještě se tadyhle něco vyčistí. Vytrhne se něco i s kořenem, mi chodí říct. A neřekl bych, že to bude bolet, bude to velká úleva. Jo, jako kdyby vám někdo vyrval prostě nemocný zub, který vás už tak strašně dlouho bolel. Takže je to vlastně celé o vytržení toho zkaženého, co tam ale muselo být, jako, co nešlo prostě nějak odstranit. A vy jste si říkali, že už asi smrdíte nebo co, že jako vás nikdo nemá zájem. Jo? A pokud jste v partnerství, tak teď to půjde do větší hloubky v tom partnerství. Jo? Teď jako kdyby najednou se k vám ten partner přichýlil, protože karmicky z vás odejde, chodí mi říct ten smrad, jo? Který způsoboval to, že kolem vás chodil jako kolem syrečku. Takže vlastně se zvýší vaše atraktivita a vy nebudete vědět vůbec proč. Nebudete to vědět, proč zmizí nějaká neurčitá vina. Něco, čeho se někdo něco jako bál.
A je tady hodně jako radosti. Jo, takže to jsou i oslavy toho, že jupí, tak jsem se dočkal. A bude to vlastně velká úleva. Takže na rozdíl od jiných znamení, vy tady máte sice záměr, ale záměr, se kterým jste dlouho nemohli nic dělat. Jo, třeba 62 měsíců jste s tím nemohli nic udělat. No, prostě nějakou dlouhou dobu. Nebo 10 roků, jo, kolo štěstí, desítka. A teď prostě se to konečně pohne kupředu. No tak to je bezvadný. Volba. A nahoře se od vás chce, abyste chodili mezi lidi. Společná zábava, oslavy, setkání. A vy sami dole žijete osamocení. A syntéza toho, že budete chodit víc trošku mezi lidi, a vás tou syntézou tu dojde k nějakému souputnictví. Proto říkám, že už tam někde někdo je a vy ho jenom nevidíte. A výsledkem je volba, vy si budete moct zvolit. Buď zůstanete sami, protože jste sami se sebou v souladu, v klidu, anebo do toho svého klidu toho druhého prostě pozvete. Takže já z tohohle jako mám jako úplně nadšenou energii. Mi přijde jak kouzlo prostě tohle, jo. Jak kouzlo. No to jsou věci, co říkáte. Ještě nějaký tři kroky. Jestli tady máte něco udělat. Protože samozřejmě tohleto mi přijde, že se jako bude dít, jo, že tam neuděláte nějaký vědomý rozhodnutí, tak zrovna dneska teda půjdu mezi lidi, že prostě vás někdo někam pozve, vy půjdete a tam se to jako odehraje. Jako, jo. A ani mi nepřijde, že to je podmínka. Jakože by bez toho se tohle neodehrálo. Mně přijde, že ta karta jenom poukazuje na tu volbu, kterou vy budete muset provést. Jako, nebo muset, kterou provedete. Ve svůj prospěch samozřejmě. Sny ti berou sílu. To je to, co si myslím, že vlastně vy už jste to i vzdali. Jo? Takže to nejsou, to je nějaký konstatování. A vy už jste vzdali tenhle ten svůj sen o nějakém partnerství. Jako, jste to prostě vzdali. Všichni ti vidí do tváře, jen ty sám si do ní nevidíš. Vy se máte trošičku za ty ošklivější. A souvisí to s tím, co je třeba ještě jako vytrhnout. A udělej si radost. Radost, radost, radost. Takže dělejte si radost. To je to, co byste mohli. A už nemusíte nic řešit. Báječný výklad, musím říct. Báječný. No, budu se těšit příště. Pa, pa.